Haškovy povídky ze starého mocnářství. Je to film, povídkový film, dokonce můžeme říci přesně čtyřpovídkový film, který byl uveden v roce 52, v roce 51 se začal natáčet. Je to jeden z prvních povídkových filmů v dějinách naší kinematografie. Když si představíme, že úplně prvním povídkovým filmem jsou Čapkovy povídky, které byly vytvořeny v roce 1947, tak vidíme, že třeba na rozdíl od americké, ale i francouzské kinematografie a řady jiných těch kinematografií, tenhle žánr se u nás až do toho poválečného období nepěstoval. No je to celkem logické, protože to řekne každý z praxe, především tedy režiséři a autoři, vytvořit povídkový film je úkol velmi náročný a je to úkol velmi náročný i pro vás, pro diváky, povídkové filmy sledovat. Jistě mi dáte za pravdu, protože v okamžiku, jakmile se jako diváci zblížíme s některými postavami té první povídky a osvojíme si určité situace, obeznámíme se a teď se necháme unášet na té příjemné vlně hezkého příběhu, tak najednou je konec a celý ten proces se opakuje, znovu si musíme zvykat na nové hrdiny, na nové situace a takhle, když se to opakuje čtyřikrát, pětkrát během toho filmu, tak pochopitelně to není pro nás, pro diváky, moc jednoduché a příznivé. Proto autoři, a to platí už pro autory těch Čapkových povídek, se snažili vždycky vybrat povídky tak, aby přece jenom se z nich podařilo vytvořit nějaký prokomponovanější celek. U filmu Haškovy povídky ze starého mocnářství autoři si s tím hlavu nelámali. Tady ten pokyn byl jednoznačně dán. Budeme oslavovat 70. výročí nedožitých narozenin velkého spisovatele našeho. Je potřeba, aby soudruzi ve státním filmu tomuhle výročí také svým nějakým příspěvkem přispěli. A tak Miroslav Hubáček jako režisér, kterému pomáhal tehdy začínající režisér a autor Oldřich Lipský, vybrali čtyři povídky a ty natočili. Pozoruhodné je, že projekt toho povídkového filmu vznikal pod názvem Býval svět jako květ. No pochopitelně, když pod tímhle názvem měl jít film do kin, tak ta schvalovací mašinérie se mohla zbláznit z teky, protože celý ten film vlastně měl ukázat, jak za Rakouska-Uherska to všechno bylo špatné, jak právě velký spisovatel a přítel Sovětského svazu a v Sovětském svazu ceněný dokonce účastník bojů sovětské armády, velký satirik Jaroslav Hašek se směšňoval po celou tu svoji autorskou éru, ten bývalý svět a teď najednou měl zaznít takovýhle titul. Takže vybrali náhradní titul, pod kterým je ten film uváděn až do dnešních dnů. Pochopitelně, že se do toho natočení filmu a potom do jeho hodnocení promítly takové celkové rozbroje, které mezi těmi různými skupinami, které se zaštiťovaly odkazem Jaroslava Haška v těch 50. letech probíhaly. Protože ta skupina haškologů nebyla zcela jednotná, jednotní nebyli ani politici. Pochopitelně Hašek byl značně překrucován, ten jeho význam byl přece no až moc přeceňován. Něco jiného je na jedné straně jistě velký a nediskutovatelný ohlas jeho dobrého vojáka Švejka, nedopsaného románu v zahraničí, a něco jiného jsou povídky, zvláště ty povídky, které psal ve stavu, kdy nebyl příliš střízlivý a potřeboval rychle peníze, které by získal zálohou v některé redakci na další pokračování těch pijatik. Ale v těch 50. letech samozřejmě se všechno šmahem posuzovalo jako superkladné, protože když v Sovětském svazu mají rádi Jaroslava Gašeka, tak ho musíme mít
rádi a cenit ho i u nás. V této souvislosti se samozřejmě nabízí otázka, jaký byl osobní vztah Jaroslava Haška k filmu. Přece jenom on patřil ke generaci, i řada těch jeho kumpánů filmu velmi propadla.